Krásný den vám přejeme a jsme tu dnes, naše dílničky, s tématem Velikonoce. Předávám slovo Ivě. Ivo, je to tvoje, povídej. Děkuji, krásný den vám také přeji a jak říkala Hedu, hlavní téma nyní jsou Velikonoce. Takže bychom vám chtěli představit pár pušáků z pryskyřiční sádry v barvě bílé. Tam můžete dát klidně kinder vajíčko nebo vařené vajíčko. Tady vám teďka Hedu ukáže vázičku. Tam ještě zastrčíme vázičku v podobě skumavky. Tak, závěsného zajíčka ano. do oken. Takhle. Tak. Co se mi strašně líbí, tak na výslužku doporučuji pro dospělé zamotat bankovku a pro děti samozřejmě čokoládku. Tady bych se ještě chtěla maličko zastavit. Výrobky jsou z pryskyřičné sádry a dají se malovat. Víš, že se dají malovat? Což je super, třeba akrylovými barvami nebo akrylovými fixami, což krásně se zabaví děti a je to strašně baví, protože vlastně na to velikonoční pondělí, na tu dekoraci si to vlastně ty výrobky vymalují sami. Kreativní tvorba. Tak. A teďka maličko se odsuneme z bílé, tady už jsem maličko dekorovala, maličko tónovala. Je to sada na počálky. Tak. Počálková sada. Ano. Takhle. Krásná záležitost. Tak. A máme tady mísy. Na naše dílnička, na facebookových stránkách už jste viděli třeba tuhletu mísu. Kulatá, nepravidelného tvaru, velikost L, máme i velikost S. Vidíte, že ty mísy můžou být jako dekorace na stůl nebo i jako květináče. Ano, a nebo jako dekorace na květinovou hmotu dáme květiny a vlastně taková květinová ikebana. Tak, může být. Ano, určitě. Tak, a přecházíme na novinku. Na epoxidovou pryskyřici neboli litou pryskyřici. Hedu vám teďka ukazuje tácek z epoxidové pryskyřice. Se zlatem, z plátky zlata. Tak, do budoucna samozřejmě budou i koupelnové sady. Koupelnové sady, takže na mýdlo, na šampony. Opravdu tam je ta škála strašně obrovská. Jasně. Což ještě bych chtěla podotknout, že epoxidová pryskyřice, když mícháš a vlastně vylejváš, tak nikdy se neshodneš. Takže vlastně každý ten produkt je originál. Krásný. Tak a zase naše oblíbená srdíčka se zlatem. Takhle. Z té pryskyřice. Ano, epoxidová pryskyřice. Tak, přesně. Ještě bych mohla podotknout, že mísy, jelikož jsou z pryskyřičné sádry, tak se dají ještě potáhnout tou epoxidovou pryskyřicí, která je potravinově nezávadná. Úžasný. A vlastně tam vlastně se ještě jakoby víc vytvrdí, bude lesklejší. Tak tady vidíte, co se dá všechno tvořit. Takže přejeme vám krásný den, mějte se krásně. Mějte se krásně, nashledanou.